Hezky, vítám vás u dnešního videa a dnešní video bude teda takový jako vlog zase. Říkala jsem si, že bych vás mohla vzít jako takovou psychickou podporu, nebo aspoň někoho, s kým si třeba trošku popovídám, i když třeba jenom virtuálně. Protože já jdu dneska na trhání osmičky, hrozně se toho bojím, protože minulé s tou sedmičkou, co byla hned vedle, to moc dobře nedopadlo, protože jsem měla v tom zánět, bolelo jak svině. Bylo to strašný, táhlo se to hrozně dlouho a až teďka vlastně od září se mi to konečně zpravilo, kdy na to můžu kousat a oni mi to zase rozvrtají. Takže mám hrozný strach z toho, že to bude ještě horší, protože já tu osmičku nemám ani vůbec vylezlou. Takže mi to budu muset vlastně vyřezat hrozný, já se to bojím hrozně. No, doufám, že to bude dobrý, já jdu teďka teda do práce. A pak se vám asi ozvu až po tom trhání, protože nebudu mít čas, takže potom se vám zase ozvu nějakou syslí tváří. Ahoj, je teda druhý den a já jsem včera fakt už nemohla točit po tom zákroku, protože to tak šíleně bolelo. Bylo to asi tak třikrát horší, než jsem si vůbec myslela. Ale už když mi to šili, já nevím, jestli mi to nějak blbě umrtvila, už to přicházelo pomalu k sobě, už jsem to trochu začínala cítit. Jen jsem vyšla ven, tak každý krok mě do toho strašně bolel. Vidíte, jak mám odtekly, vypadám jak sisel. Co to je? Já cítím i vevnitř, že jsem hrozně nateklý, to je úplně šílený. A to mě čeká ještě jednou březnu na druhé straně, no moc se těším. No, včera to tak šíleně bolelo celý den. Jsem ležela, bylo mi úplně na nic. Teď je to trošičku lepší, protože ještě působí prášek. Ale to je fakt šílenost. No. Ale jako dá se, no, příjemný to teda není. Jsem tam přišla, ještě jsem musela čekat, takže mě položili do takového křesla. To bylo teda docela pohodlný, v tom jsem málem usnula, protože tam čekala asi 20 minut s hadrem přes oči. A když nejhorší bylo, jak když mě mazala takhle celou pusu nějakou dezinfekci, která strašně smrděla. Já jsem se tam pojadovala a dechnu, jak to strašně štípalo v nose. Pak to naštěstí přešlo. No. Pak během toho bylo úplně hrozný, když on za nějakou úplně mega vrtačku, začala mi dunět celá hlava, to bylo úplně něco strašného. No, by pak bylo úplně blbě, furt jsem to trošku, jo, tak jsem ještě si tam chvilku lehla, než jsem nebyla tak úplně oblbla. No, ale fakt jako šílený, pak to začalo přicházet k sobě. To jsem si myslela, že ten zánět minule v té sedmičce byl jako fakt strašný, tak tohle ještě dvakrát tak horší. Fakt. Pecka. No, já teda mám dneska naštěstí volno, že můžu aspoň s tím odpočívat, protože jako s tímhle bych teda do práce jít jako nechtěla. Ale zítra už bohužel jdu. Já si pustím nějaký seriály, budu relaxovat. Jo, to jsem se vás chtěla zeptat. Jestli byste třeba chtěli, abych natočila nějaký video zase třeba o seriálech, ale ne o seriálech, který sleduju, protože to už jsem vám točila a žádný nový vlastně nějak nesleduju, no asi jeden, a o tom bych se třeba chtěla taky rozpovídat, a nebo nějaký poznatky třeba z nových sérií, nebo no prostě série teďka, co začaly nějaký ty nový, tak abych vám řekla na ně třeba svůj názor, některý, který stojí třeba za zmínku. Takže mi když tak napište do komentářů. A já přemýšlím, co si mám dát na snídaní, protože nic nemůžu. Já to nepožvejkám. A hlavně nechci, aby se mi tam dostala nějaký drobky. No, takže jdu přemýšlet, co si dáme. Já jsem včera vymetala hledničku, já jsem chtěla všechno, ale nemohla jsem nic. Ale hrozný. Moje snídaně. Krásně to cňáckovi. Dostala jsem antibiotika. To je takhle obrovský. To je fakt děs. Kdybych tam měla bonbon. Moc super. A to máme jít jako v pátek na ples. Je středa. Doufám, že to spleskne. A teď jsem šla do kuchyně a koukala jsem se to krám, že tam sněží. Vernísek, taková koule zasněžená. Zasněže. Tím moje autí. Je zasněžený, ježiši.
Jo, tady pěstuju avokádo, snažím se teda. Nemá vodu, musím dolít vodu, jinak by to mělo snad brzo začít klíčit, nevím jak zajít dlouho, ale zkusíme. No a teď si teda dělám pečený brambory, který jsme teda vyhráli s Tomem na plese. A jsou hrozně dobrý takhle pečený, já jsem se dala na úplně pídím lidi kusinky, aby se mi to dobře jedlo. A já vždycky do nich právě naleju takhle olej, hodně oleje docela, když mě to tak chutná, ono se to pak dobře, je to takový vláčný, hrozně dobře se pak jedí. Jo, nevím. A nebojte se je hodně osolit. Protože ty barambory to docela jako vstřeboj. A někdo nám mňouká. Někdo chce dovnitř. Bobečku, kde jsi? Tu jsi? Nejdar. Čau. Bobane. Mám svůj super teploučký župánek. Kuk. Jo. Test kočka okurka. Už jsem viděla, že se toho bojí, tak to jsou zvědavá. Okurka, tobí. To není na hraní. Tak ten to má totálně na háku. Nevím, jestli jste koukali na úterní video, ale zveřejnila jsem teda video s rozbalováním kosmetického balíčku od prdamekosmetiku.cz a k tomu jsem teda vybrala i něco do giveaway, tak doufám, že už jste se třeba zapojili a ono, jak se tam píše ten e-mail, tak mě to hází, že to je spam. A musím všechno schválit. Takže 152. Tak se aspoň všechno vždycky přečtu, všechno a schválím. To je asi na deal. Ale jsou strašně hezký, jste strašně hodní, že mi tam píše takový pěkný věci. Fakt vám moc děkuju. Prostě tohle, že na nás youtuber dál, prostě co říct, fakt děkuju moc, to je úžasný. A já teďka teda stříhám video na zítra, že jsem vám slibovala to líčení. Akorát, já nevím, já jsem měla ten statič tak divně, že po většinu času jsem tam takhle. Takže tam úplně kulový vidět, takže to tak jako přeskakuju. Naštěstí to nejsou až tak úplně důležité věci, tak nejsou tam linky. A spodní linka, protože se vždycky tak bohnu, že zapomenu, že mě není vůbec vidět. No. A až to dostříhám, tak si budu zase na chvilku lehnout. To tak střídám, vždycky chvilku ležím, na něco koukám, tak jako u toho pospávám. A pak zase něco tady dělám, akorát. Takže já tady to dostříhám, tak se prokoužu těma komentářima ještě. Oni přibývají pro další a další, takže to je takový nekonečný proces. A přemýšlím, jak teda vybrat pak nějakého výherce. Když takhle napište nějakou nejjednodušší možnost, protože tam je těch komentářů fakt hrozně moc a já nevím, jak to udělat, skoro se random. To asi moc nedá, že tam nejsou čísla. Něco, nějak prostě náhodně. A než bych si zapsala všechny jména, tak tady budu do zítřka. Takže fakt nevím, jak pak někoho vybrat. Když tak mi dejte nějaký nápad do komentáře, jak to udělat. No, nevím, z YouTubeka jsem v podstatě nikdy nevybírala, takže, no vlastně nikdy. Takže to bude asi trošku takový složitější, nevím, jak to dělají takhle ti YouTubeři, jak to někoho vyberou. Uvidíme, když tak mi dejte nějaký návrh, fakt nevím. Koukám na Šreka. A chladím. Už mě to zase bolí. Ach jo. Dobrou. Jsem si teďka hezky hodinku schodupla u Šreka, nevím, až jsem po těch antibiotikách nějaká úplně pospala, nevím, mě se chce fakt hrozně spát furt. A tohle je hrozný. Tom říká, že jsem chipmunk. Tak jsem chipmunk, no. Mám hlad, zase něco. Nic nemám. Ježišmarja. Ježišmarja. Trošku brzo. Sousedí zkoušejí světýlka. Už mají na plotě, mají je na střeše a mají i santu. A soby. No, se pak budeme muset nějak
trošku vyrovnat, by tady svítili jenom oni. Já si dám asi přesní dávku, protože to se jí dobře. Tady to je moc dobrá. Odhame. Nějaká. Pire z broskviny. Je to dobré. Takže s vámi dneska teda rozloučím. Dneska to asi nebylo taky úplně jedno z nejveselějších videí. Ale tak je to takový ze života. Já ještě dneska chci napsat článek na 4 takový ty krásný pískový laky od Avonu, ty jsou úplně úžasný, takže na ně napíšu článek a jinak jako celý den ležím, takže asi dneska zase něco nezáživnýho, no. Takže já se s vámi zase loučím, mějte se krásně a zase příště. Ahoj!